Velice děkuji za pozvání. Já bych teda si novod řekla, že se teda nepovažuji za nějakého odborníka zrovna na právo životního prostředí. Nicméně společně jsme se domluvili na tématu povinných subjektů. Takže ten příspěvek je relativně krátký a je vlastně o tom, jak jsou povinné subjekty definovány. Není to teda pouze jenom o tom zákoně o právu na informace o životním prostředí, kterým je dneska, no respektive je to o tomto zákoně, avšak zmíním se tady vlastně o tom, jak se to mezi sebou liší, ty různé zákony. Já musím ještě to na úvod říct, že neznala jsem téma ostatních panelistů, takže je možný, že se někde budeme teda překrývat, ale to se asi nedá nic dělat. Aha. F5. F5 mě nefunguje, ale to zapneme takhle nahoře. Prezentace od začátku. F5 nám selhala. Jo. Tak děkuju teda za upozornění, že to vlastně nebylo tak vidět, ale ona ta prezentace není zase tak úplně nejdůležitější. A myslím, že asi můžete se samozřejmě na to dívat, ale je to tak důležitý. Je tady vlastně srovnání, nebo chtěla bych sem srovnat v tom krátkém příspěvku, jak zákonodárce přistupuje k vlastně definici těch povinných subjektů. A to v podstatě u třech zákonů, dva si to přímo říkají, je to teda zákon o přístupu k informacím o životním prostředí, to je teda to dnešní hlavní téma, druhý je podle mě veřejnosti známější zákon o svobodném přístupu k informacím 106. A pak bych to ještě srovnala s nejnovější, v podstatě ve srovnání s těmito dvěma zákony, zákonem o registru smluv. Protože všechny tyto tři zákony míří víceméně na to stejné, v podstatě na to, aby veřejnost byla informována o věcech, které se jí de facto týkají, a jsou to vždycky informace, které má dispozici veřejná správa, případně další subjekty, víceméně vlastně s tím státem nějak spojené. A je zajímavé, že vlastně ty zákony, ač teda vznikaly víceméně ve stejný okamžik, nebo podobným okamžiku, jak 123 v roce 98, tak 106 v roce 99, tak ta definice vlastně těch povinných subjektů je tam úplně jiná. Pokud jde o tu 123, tak je tam zákonodárce zvolil vlastně přístup konkrétnější, kde vyjmenovává ty povinné subjekty více konkrétně, zatímco 106 šla spíš tím obecným vlastně výkladem, kdy pak přichází na řadu soudní judikatura, a proto asi taky 106 má mnohem bohatější judikaturu i k povinným subjektům. Takže a pokud ještě bych to teda dořekla o tom registru smluv, tak tam vlastně ten zákonodárce se odchýlil úplně už od toho obecného definování povinných subjektů a tam je definuje úplně vlastně vyjmenovává, kdo je povinný subjekt a kdo ne. Samozřejmě všechny ty přístupy mají svoje pro a proti. Mně osobně se teda více líbí spíš ty obecně formulované povinné subjekty, kdy se teda potom dotváří to judikaturou, protože si myslím, že to víc odpovídá té realitě, než ten výčet povinných subjektů. A když to teda srovnáme, ten první povinný subjekt, který samozřejmě každýho napadne, to je ten samotný stát, organizační složky státu, orgány územních samospráv, tak pokud jde o tu 123, tak vlastně do toho nespadá moc zákonodárná. Zatímco u 106 do toho moc zákonodárná spadá do těch povinných subjektů. Jsou to takové niance, kdy vlastně někoho se lze ptát na informace jednoho rázu a druhý zase ne. Jsou tam vlastně i jinak koncipované ty územní samosprávy. Zdá se to jako slovíčkaření, ale vlastně potom v tom konečném důsledku to může přinášet otázku, jak vlastně položit tu, nebo respektive komu adresovat žádost o informaci.
Týká se to teda zejména ty územní samosprávy, kdy v minulosti docházelo k tomu, že povinné subjekty se snažily vlastně ty informace odmítat. Ta judikatura se sice týká 106, ale mohla by se to stejně tak týkat 123, kdy obecně se došlo k tomu, že ten občan, který se ptá, no to vlastně nemusí být občan, ale teda ten žadatel o informaci, není povinen přesně specifikovat, kterému orgánu samosprávy ten dotaz směřuje, a pokud i třeba by ho označil špatně, tak je úkolem územní samosprávy mezi sebou si to předat a dá to teda tomu orgánu, který je tomu příslušný. To je vlastně taková ta první odrážka, kdo je povinným subjektem podle 123. Druhá odrážka je vlastně věc, která ve 106 není, jsou to právnické a fyzické osoby vykonávající působnost oblasti veřejné správy, což je typicky třeba lesní stráž, myslivecká stráž. Osobně teda neznám nikoho, kdo by se jich někdy ptal na nějakou informaci. Nevím, jestli jste se s tím někdo setkali, ale já teda nikoho takového neznám, žádná judikatura k tomu není. Možná už ty exekutoři by mohli být zajímavější, jestli odpovídají na takové dotazy týkající se exekuce z oblasti životního prostředí. No a jak už to bývá, tak ta nejzajímavější vlastně kategorie je ta nejvíc kontroverzní, nebo respektive kategorie, ze které se povinné subjekty mohou snažit jakoby vyklouznout. Jsou to různé právě právnické osoby, založené, zřízené, pověřené a tak dále. Jde vlastně tady vlastně u té 123 zejména o to, jestli poskytují služby ovlivňující životní prostředí. Ale zákon už nestanoví přesně, kdo by to měl vlastně být, a je to věc výkladu a pak samozřejmě judikatury. I když se to zdá na první pohled jasný, že tam bude záležet zejména na tom, jestli teda poskytují či neposkytují služby ovlivňující životní prostředí, že to je vlastně smysl a účel toho zákona 123, aby se veřejnost mohla informovat o věcech týkající se životního prostředí, tak i přesto povinní subjekty se nemusí vlastně tvářit jako povinné subjekty a buď nereagují vůbec, anebo to je vlastně nejčastější, nereagují vůbec. K tomu z poslední doby jeden zajímavý judikát, jak už teda jsem říkala, tak judikáty ke 123 jsou velice řídké, takže mám tady v podstatě jenom tento jeden, který se týkal vlastně této odrážky, kdy žadatel o informaci se obrátí, ještě jsou zajímavé, že ten rozsudek je anonymizovaný takovým stylem, že se vlastně z něj nevyčte, koho se ten žadatel ptal. Jo, přitom firma, obchodní společnost, název společnosti, teda podle mě není osobní údaj, který by se měl v rozsudku anonymizovat. Není z toho vlastně znatelný, koho se vlastně někdo ptal. Samozřejmě je, pokud se anonymizuje ten samotný žadatel, tak to ano, ta nějaká fyzická osoba, ale proč by se měl vlastně anonymizovat název právnické osoby, ke který ten dotaz smířil, to nedává vůbec žádný smysl, nicméně v tom rozsudku to je anonymizováno. Takže nevím, na kterou společnost se ten žadatel obrátil, vím jenom to, co jsem se dočetla z rozsudku, že to je teda společnost pověřená ministerstvem životního prostředí poskytovat služby týkající se zákona o odpadech, a žadatel vlastně žádal smlouvy nějaké, které byly uzavřeny touto společností. No tak ještě 123 je koncipovaná trochu jinak než 106, že tento povinný subjekt vlastně nemusí vydávat rozhodnutí o odmítnutí informace, což taky nevím úplně přesně, proč zákonodárce tuto formu zvolil, protože podle 106 i obchodní společnosti, takzvané veřejné instituce, ačkoliv jiné správní rozhodnutí nevydávají, tak rozhodnutí o odmítnutí informace jsou povinny vydávat jako každý jiný. Ale podle teda 123 ne, a má vlastně to rozhodnutí pak vydat to ministerstvo nebo teda ta organizační složka státu, třeba v tomto případě, kdo zřídil tu obchodní společnost. A to se nestalo, ministerstvo životního prostředí žádné rozhodnutí nevydalo,
a vlastně ta jeho nečinnost byla napadena žalobou. A žaloba byla zamítnuta a zajímavé na tom je, že vlastně ta argumentace soudu se vlastně zakládala na výkladu toho, že ta obchodní společnost X, která vlastně tam nebyla výslovně pojmenována, není veřejnou institucí, což je známý institut, ovšem ze zákona 106, nikoli ze 123, takže to vlastně nedává vůbec žádný smysl, proč je argumentováno tím, že ta společnost, na kterou se žadatel obrací, není povinným subjektem podle zákona 123. Podle veřejně dostupných informací nebyla podaná kasační stížnost, takže zřejmě to tímto jakoby i končí. A když teda už jsem tady zmínila ty veřejné instituce, tak na závěr bych si tady dovolila vlastně ještě zmínit vývoj judikatury ústavního soudu, která se týká právě výkladu veřejné instituce. Má to víceméně spojitost právě s tímto judikátem, jak vlastně soudy teď si začaly vykládat, respektive začaly vykládat. Pouze teda Městský soud v Praze v tomto jednom případě se rozhodlo, že bude při svém rozhodování se opírat o judikaturu týkající se veřejných institucí. Všeobecně je známý judikát ústavního soudu ve věci letiště Praha, který platil dlouhý léta, respektive on stále platí, nebo to je právě by ta otázka, který vysvětloval vlastně tu nebo definoval veřejnou instituci velice obšírně a na to posouzení dával pět kritérií, podle kterých se pak v konkrétním případě dospělo k závěru, zda ta konkrétní obchodní společnost je či není veřejnou institucí, s tím, že ta judikatura Nejvyššího správního soudu tíhla spíš k otvírání těch nůžek v tom smyslu, že postupně byly různé obchodní společnosti prohlašovány za veřejné instituce, ať už to byl dopravní podnik hlavního města Prahy, který taky 10 let neposkytoval informace podle 106, až vlastně se dosoudil až k ústavnímu soudu, kde jeho ústavní stížnost byla odmítnuta. A jednou z těch společností, která se takhle snažila vlastně z té informační povinnosti vyklouznout, byla společnost ČES a tý se to nakonec podařilo. Na tom je zajímavý, že vlastně tento jeden případ, kdy se společnost ČES snažila vlastně přejít přes ten judikát letiště Praha, tak se k ústavnímu soudu zamířila vlastně čtyřikrát s tou samou věcí, až na počtvrtý teda dostala soudce zpravodaje, který tu ústavní stížnost neodmítl a naopak se rozhodli teda věcně vyřídit, a to způsobem, který za první teda se odklonil od předchozí judikatury z jiného senátu ústavního soudu ve věci letiště Praha. To je jedna věc. A druhá věc je, že je ten judikát je vnitřně rozporný, kdy se dá vlastně vysvětlovat různým způsobem, kdo je či není veřejnou institucí. V zásadě teda šlo hlavně o to, jestli společnost ČES, která v té době byla vlastněná státem ze 70%, jestli už je to hodně nebo málo. A ústavní soud tady v tom nálezu ČESu vlastně uznal, že pokud stát vlastní v uvozovkách jenom 70%, takže není teda ČES povinným subjektem podle zákona 106. Co samozřejmě následovalo, že potom obchodní společnosti, které doteďka poskytovaly informace, se začaly bránit a respektive začaly se z velké části chovat, jako kdyby povinným subjektem nebyly, ačkoliv už předtím třeba 10 let na informace podávaly. A teď tady máme jakoby nejnovější nález ve věci OTE, který vlastně Nejvyšší správní soud v podstatě se
snažil dostat tu věc až k ústavnímu soudu, což se povedlo, a senát, kterýmu tato věc připadla, se pokusil vlastně zvrátit ten nález ve věci ČES, s tím, že navrhli teda hlasování pléna v této věci a změnit teda judikaturu ústavního soudu, která by překlenula teda v podstatě ten nález ve věci ČES. Nicméně to se nepodařilo, ústavní soud vlastně plénum nepřijalo vlastně ten navrhovaný usnesení, který teda není někde dostupný, nicméně dá se mezi řádky vyčíst vlastně z těch procesních rozhodnutí toho příslušného senátu, který v podstatě mělo se vrátit na tu úroveň jakoby hlediště Praha. A pak už teda, protože to se nepovedlo, tak už pak nezbylo teda senátu, než jenom rozhodnout ty konkrétní věci společnosti OTE, která je 100% vlastněná státem, a v této věci teda byla ústavní stížnost úspěšná, s tím, že teda společnost OTE je veřejnou institucí. Takže v podstatě závěr z toho pro mě plyne, že hodně záleží na tom, k jakému senátu se dostane ústavní stížnost. V první linii, jestli vůbec ústavní stížnost bude projednávána meritorně, či bude odmítnuta, protože většina ústavních stížností je odmítnuta, zhruba 90%, právě to se dost liší teda soudci, o pár procent se to liší, ale opravdu většina stížností je úplně odmítnuta, že se tím nikdo nezabývá. No a pak záleží teda, pokud není odmítnuta, k jakému senátu se to dostane, když v podstatě, pokud ten senát, který rozhodoval ve věci ČEZu, chtěl změnit judikaturu ústavního soudu, která do té doby platila, byla přijímaná všema vlastně soudama, nebo prostě ta judikatura byla už takhle zakotvená, tak podle mého názoru měl to také předložit plénu ústavního soudu, což neučinil, a vlastně ten senát, který rozhodoval ve věci ČES, přijal odlišný stanovisko, nebo prostě nedržela se té judikatury, kterou předtím ústavní soud měl dlouhodobě připravenou. Mám už končit, dobře. Takže je to asi jasný. Kdo má štěstí, ten má štěstí, kdo ho nemá, tak si to zkusí na počtvrtý, a prostě k ústavnímu soudu se nakonec ČESu zadařil. To bylo jenom štěstí. No, já si to taky nemyslím, že to bylo jenom štěstí, ale byl to ten správný soudce zpravodaj. Za trest, protože kolega Korbel teď právě dorazil, tak se do Petře Židli